Dobrý den, mé jméno je Pavel Zuzka a já vás vítám u mého dubnového výkladu poselství z magické kostky. K výkladu budete opět potřebovat jednu hrací kostku. Pokud kostku nemáte, tak pod videem opět najdete odkaz jako minule na online verzi kostky. Ještě bych vám rád řekl, jaké máme poselství pro duben všeobecně pro nás lidi v České republice. Vychází nám to tam, že máme takovou předem prohranou bitvu v některých věcech, které jsme očekávali, že se nám povedou, ale není to nic vlastně pro nás špatného, právě naopak nám to dá sílu vstát z toho popela a opět jít do toho boje. Také tam máme opět, že se zastavíme nějak na nějaký čas a měli bychom přemýšlet o tom, v tom volném čase, v tom zastavení, jak vlastně zredukovat naše plány pro tu budoucnost. A pak takové závěrečné poselství, zůstaneme v harmonii, takže choďme do přírody, aby jsme byli vyvážení a v balanci a všechno dobře dopadne. Takže nestrácejme víru a naději a bude to všechno dobré. Tak nejprve si hodíme kostkou. Naše otázka zní, jaké je moje poselství na duben. Nepokládáme nějaké konkrétní otázky, měli bychom pokládat tu, která se týká nás a měsíce dubna. Takže si vezměte kostku v rukou a popřemýšlejte a zamyslete se nad svým dotazem k dubnu, co nás čeká. Já jsem hodil šestku, jako při minulém výkladu, tak jsem zvědavý, co tam budeme na té šestce mít. Vy už jste také určitě hodili nebo si vylosovali vaše číslo v online verzi kostky a můžeme začít jedničkou. Tak, vytíháme karty. Královna pentaklů, takže vy, co jste si vylosovali jedničku, máte nějaké svoje zásady, z kterých nechcete slevit, což je dobře, buďte takový, pokračujte v tom a držte se svého žezla, držte se svého kruku, který jste si naplánovali. Tak, pokračujeme. Ano, vlastně navazujeme na kartu 8 pohárů. Vlastně vaše cesta míří za novými začátky, to znamená, necháváte v pozadí něco, na čem jste lpěli a vlastně jdete do popředí vstříc nějakému novému začátku. Takže se držte toho, co jste vlastně započali a běžte tou cestou za tím novým cílem k tomu vašemu můžu říct i poslání, nebo k tomu, co vlastně cítíte. Jo, takže to, kam jdete, kam míříte, tak ten směr je vlastně správný a zůstaňte hlavně v přítomném okamžiku. To je také důležité poselství v této kartě. A dále pokračujeme kartou 10 holí. Vlastně tady to nám říká, aby jsme si nenasadili, jak se říká, mnoho zátěže na vlastní záda, na bedra. Jo, takže opravdu si dejte pozor pro tento měsíc, abyste zvládli tento měsíc bez nějakých stresů a vaše úkoly, které budete plnit, abyste si je splnili jeden po druhém a nenaložili si toho tolik, abyste právě jako tady na této kartě nespadli nebo málem byste mohli spadnout z té skály právě kvůli tomu, že si toho naložíte hodně. Takže opravdu si dejte
běžte opatrně, nikam nespěchejte a nakládejte si úkoly, které dokážete zvládnout. Nepřehánějte to. Tak, vylosujeme si runu. Tak, je to runa Naudis. To je vlastně runa potřeby, která vlastně nám ukazuje, že bychom se měli vzdát, což souvisí zase s touto kartou, vzdejte se svých nějakých potřeb, na kterých jste lpěli a právě běžte za tím cílem. Tak je to někdy obytování rozumu, nebo takhle obytování citu pro věc rozumu. To znamená, že byste se měli cítit, měli byste se řídit rozumem a ne tolik srdcem v tom rozhodování. Takže byste měli udělat to, co je pro vás rozumné, i když třeba se vám to nebude tolik líbit. Takže to je runa potřeby. A ještě si na závěr do třetice vylosujeme orákulum. Dneska máme na duben, jsem vybral do třetice karty. Takže ještě vám naložím třetí kartu z orákula. A je to 21. sběračka, poselství vám přečtu. Vlastně nám ukazuje tahle karta. Dříve než lidé kultivovali zrno, sbírali divokou úrodu přírody. Sběračka nachází hojnost semínek, oříšků, bobulí a divokých zelených bylin, tam, kde obyčejný člověk vidí jen holou půdu. Sběračka je chlebodárkyní, hledačkou a zahradnicí. Sbírá kořeny a zeleninu na dlouhou zimu, kdy je málo divoké zvěře. Nehromadí, důvěřuje hojnosti okolo sebe. Tady to znamená, tahle karta, že byste vlastně, měli byste se dívat na zdroje, které jsou kolem vás. To znamená, které vám jsou na dosah ruky. Je to vlastně také karta hojnosti. To znamená, že tam, kam půjdete za tím cílem, tak vlastně dosáhnete hojnosti. Také vlastně říká, že bychom si měli, jak se říká, jo, sbírat si nebo šetřit si na horší časy, když to tak přeložím, nebo třeba suroviny, třeba teďka dám příklad suroviny na příští zimu, aby jsme si vlastně uchovávali. Takže to je karta orákulu sběračky a máme pro jedničku celkový výklad takhle hotový. Tak a my děláme pro dvojky. Karta minulost, Rytíř pentaklů. Tak je to vlastně člověk naší krevní skupiny nebo někdo, s kým si rozumíme. Je to také karta, že vzlížíme k nějaký lepší budoucnosti a myslím si, že také můžeme si vyložit tuto kartu tak, že byste měli trvat na svých zásadách to, za čím si jdete. Takže to je k rytíři pentaklů. V přítomnosti máme kartu měsíce. To je karta snů, intuice, to znamená, řiďte se svou intuicí. Také vlastně můžete
zabloudit v temném lese a svítí vám právě na tu cestu ten měsíc. Takže když teďka v tom dubnu momentálně třeba se nacházíte v nějakým jako období temna, tak prožijte si to hezky, nedávejte ty emoce stranou, prožijte to tak, ale nebojte se, bude to dobré zase. A také přijďte se svou intuicí a svými pocity v tomhle měsíci. A dejte si pozor na konflikty, které by vás mohly čekat v tento měsíc. Můžou to být konflikty, které budou způsobeny, dá se říct, malichernostmi, bez toho, aniž by k tomu byly nějaký jako velký důkazy, kdo je na vině. Takže opravdu buďte v klidu, řiďte se svými pocity, svojí intuicí a předcházejte nějakými konflikty mezi vašimi blízkými kolem vás. Tak, ještě vylosujeme si samozřejmě runu pro dvojky. Tak, to je runa Lagus, je to runa vlastně vody. Tato runa nám předpovídá, že budeme ovlivněni právě v tom dubnu hodně těmi emocemi. Také to může znamenat, že nás čeká cesta po vodě nebo někam daleko, třeba i mimo zem. Takže pokud vás taková cesta čeká právě k nějakým novým třeba cílům, nebo vás může čekat. Nemusí to být, že tento měsíc, ale nebo vás čeká nějaká cesta nějakým vašim možná i pracovním nebo pracovním příležitostem v tom měsíci dubnu. Možná se o tom nějak dozvíte. A taky teda nechte proudit ty emoce. Jo, to souvisí s tím měsícem. Takže dejte si v tomhle ohledu pozor, abyste ty emoce prožívali, ale právě ne tolik, abyste k tomu přišli do konfliktu s druhými. Tak, ještě si vyložíme orákulum samozřejmě do třetice pro dvojky. Křestidlo přivolává ducha a roznáší šamanovu modlitbu do čtyř směrů. Tělo křestidla je jako země otáčící se kolem své osy. S pomocí křestidla šamanka vtiskuje vytoužený osud do budoucnosti a obřad uzavírá modlitbou. Velký duchu, děj se vůle tvá. Křestidlo nás vede k tomu, abychom se modlili za celou zemi, nejen za naše osobní potřeby. Když nabízíme své modlitby pro nejvyšší dobro všech, je nám poskytováno všechno, co potřebujeme. Vlastně je to o tom, aby jsme se nějak napojili na svýho ducha, což si právě myslím, že souvisí opět zase s tou intuicí, s těmi vašimi emocemi, takže opravdu snažte se prožívat všechno, jak vlastně budete cítit, neuzavírejte se sami do sebe a spojte se, řekl bych doslova, se svým vnitřním duchem a napojili se, dá se říct, na božství, když to tak řeknu v tomhle smyslu. A vlastně spojte se s tím duchem právě, abyste zvládli ty emoce tenhle měsíc a nevybouhli jste právě, co se týče souvislosti s tou kartou pěti mečů. Tak pícháme pro trojky.
první karta, král mečů. Tahle karta vlastně nám předpovídá vlastnosti nebo také jak osobu. Osoba by to měla být starší než jste vy, která je kolem vás. A co se týče těch vlastností, tak vlastně král mečů představuje takovou vlastně, bych řekl, spravedlivost boží. To znamená, že on má v ruce ten meč a nepoužije ho dokavať, dá se říct, bude potřeba. Samozřejmě, když ho bude muset použít, tak ho použije a chce se vám tím říct, že jste vlastně, že cítíte nějaké svoje zásady a spravedlnost. Takže řiďte se tím i neustále, je to hezká karta. A nepoužívejte oheň, dokavať vlastně není třeba. Jo, když se to tak říct, to znamená, dokavať není potřeba, nestartujte vpřed, dokavať si tím nebudete jistý a budete to mít v hlavě urovnaný, jestli to je ten správný krok. Tak, dále v kartě máme pět holí, to nám hezky navazuje na toho krále mečů. Pět holí, to jsou vnitřní konflikty nebo taky konflikty mezi lidmi. Takže dejte si pozor na to, když budete chtít nebo řešit nějaké konflikty, než do nich půjdete, běžte moudrou cestou. Jo, samozřejmě bojujte, ale moudře. Jo, to se vám chce říct touto kartou králem mečů. Samozřejmě vždycky nějaký důležité za sebe bojovat, ale zase není potřeba toho násilí používat tolik, ale právě používat s rozumem. Tak, dále poslední kartou je rytíř poháru. To je moc hezká karta, tady bych řekl, že je to i karta partnerství. Dá se říct, že vlastně, co vás dá i do harmonie, je nějaké vaše partnerství nebo člověk, který je vám blízký, může to být i kamarád, kamarádka. Takže, abyste právě zůstali vyrovnaný v tom dubnu, tak podaří se vám to právě díky buď nějakému dobrému příteli, a nebo vašemu, nebo s vaším partnerem, nebo partnerkou, co vlastně v tento měsíc, když budete řešit nějak ty konflikty. Tak jo, tak buďte rozumní a moudrý a jdem se podívat na runové poselství, výkladu pro trojky, na buben. Tak, je to runa Ehvas, to je vlastně runa oddanosti. A vlastně vyjadřuje to dobré postavení, slávu. Tento měsíc vlastně se vám bude dařit, na co šáhnete, se dá říct. To znamená, když tady budou nějaký ty konflikty nebo souboje, zvládnete je. A dá se říct, že to je runa štěstí, jo, v tomhle ohledu. A to, co si vlastně usmyslíte, to se vám zadaří v tomhle měsíci. Tak, dáme si dále orákulum do třetice. A tak si rovnou tady dáme kartu, se nám vypadla. Co se vám chce říct? Zastavení. Tak to bude nějaké poselství pro vás, pro trojky, abyste zůstali určitě v harmonii, abyste se zastavili. Konkrétně ještě přečtu. Když se objeví zastavení, je symbolem toho, že se máme zastavit, pozorovat a dýchat. Představuje užitek, který máme z dočasného nekonání, stejně jako pohled na to, co se děje, pokud člověk uvízne. Když budete mít pocit, že vlastně se něco zastavilo, tak vlastně prožijte si to.
jo, když tam dojde k nějakému zastavení, tak nebo pauze, prožijte si tu pauzu, má to tak být, jo. Tady ty první dvě karty jsou o tom zápalu, že si něco, že máte tam nějaký vnitřní zápal, nebo že tam bude nějaký možná váš vnitřní konflikt a že se nebude nic dít, tak se zastavte a prožijte si to. Neuzavírejte se sami do sebe, prožijte ten stav toho zastavení, že se nic třeba právě nebude dít, když byste si to moc přáli. Takže to je k té trojce teďka takhle všechno a jdeme dále na čtyřku. Tak zamícháme karty pro čtyřky. Tady první kartu byla nějaká pauza, zastavení, odpočinek, zasloužili jste si ho, anebo jste ho potřebovali, abyste načerpali síly, abyste načerpali síly na nové věci, které vás čekají. Tak se na ně podíváme, které to jsou. Čekají vás události, řekl bych, nostalgického prožívání, což je karta šesti pohárů. A znamená to, že byste si měli zavzpomínat na nějaké události, třeba i z dětství, anebo na události, které vás činili šťastnými v minulosti. Takže řekl bych, že prostě ty čtyři meče jsou v souvislosti, že jste se zastavili a možná i přemýšlíte nad nějakými situacemi, které vám dělaly v životě radost. Tak, co vás čeká a nemine? Moc hezká karta. 10 pentaklů. Je to vlastně takové završení, ukončení nějaké cesty. Také je to karta partnerství, takže budete těžit tento měsíc z toho, abyste prožívali radost se svým partnerem, partnerkou, s kterým žijete, samozřejmě, nebo i s rodinou a s vašimi dětmi, pokud máte děti. Vlastně projdete tou branou, abyste byli spokojení a budete spokojení. Takže v dubnu vás čekají šťastné chvíle. Řekl bych právě i ty rodinné, zase ta karta šesti pohárů, jsou tam i děti, takže vás čekají samozřejmě i domácí rodinná pohoda, což je moc hezké. Tak jdeme na runy. Poselství run. Tak, máme tady runu Manas, což je runa, značí člověka jako takového. Ukazuje nám, že bychom vlastně se měli i s lidmi scházet, nebo samozřejmě jsme teďka omezený, ale být v kontaktu s lidma, že to nám dělá dobře. Takže pokud jste si vylosovali teda v kostce čtyřku, udržujte kontakt s lidmi, protože to vás bude tento měsíc činit šťastnými. A nebo to bude pro vás mít důležité poselství a váhu v dubnu. Tak a do třetice orákulum pro čtyřky. Karta šíp.
tak to je vlastně karta vlastně směru. Hned vám to přečtu. Tak vytažení tohoto symbolu ti připomíná, že pokud jsi v souladu se svým srdcem a se svojí duší, jsi na správné stopě a brzy tvůj šíp trefí cíl. Buď pravdivý k volání své duše, vzdej se připoutanosti, osvoboď spod bezuzdných ambicích. Zastává ten pravý okamžik propojení tvého záměru s materiálním světem. Šíp rovněž symbolizuje potřebu osvobodit vlastní kreativitu. Vlastně toto poselství vám chce říct, že tento měsíc, až když budete mít nějaké události ve vašem životě, nebo půjdete za něčím novým, tak vlastně bude to trefat do černého, se dá říct. To znamená, že tam, kam míříte, tak to bude správně v tom dubnu. Ten váš záměr a ten cíl, za kterým si půjdete, za kterým ten číp letí, tak se ho určitě držte a nedělejte si nějak starosti s tím, jak to dopadne nebo jak to bude. Neskoumejte tu cestu toho šípu, prostě nechte to bejt, neřešte to hlavou a nechte se události dít sami. A na ten cíl se narazí sám ten šíp, takže i ta vaše cesta toho cíle dosáhne samostatně, takže běžte postupně a v přítomném okamžiku. Tak, mícháme pro pětky. Karta 9 holí. To je karta takového zastavení, zamyšlení se nebo pozastavení. Nebude se vlastně dít nic velkolepýho, nebo neděje se nic velkolepýho u vás, co jste si vylosovali v kostce pětku. Vlastně je to taková pauza, aby právě jste si promysleli ty další kroky, které vás čekají, a abyste si promysleli ty plány a záměry a za těmi si pak vlastně šli, až bude ten správný čas. Takže to znamená, že ta pauza, ve které teďka jste, nebo která tam byla, tak neberte to, že to je něco špatného, prostě to tak má teďka být. A můžete to právě využít právě k projednání těm dalším krokům, které učiníte dále. A právě mi tady na to navazuje rytíř mečů, takže vlastně vy promyslíte ty kroky a pak vlastně vyrazíte jako ten rytíř mečů za tím vaším záměrem, za tím vaším cílem. Nebo to také může ukazovat právě osobu zase, vaší krevní skupiny, někoho, s kým si rozumíte, kdo vám ten zápal dá. Takže buď to jste vy, nebo někdo ve vašem okolí vám dá, někdo, kdo je vám duševně zpřízněný, zase nějaký dobrý kamarád, kamarádka, nebo partner, partnerka, tak vám právě dá ten zápal pro ten záměr, který jste zamýšleli. Tak, pak mám tady kolo osudu. Ten záměr, nebo to, co proč jste se zastavili a přemýšlíte nad tím, tak a ten záměr, za kterým pak půjdete, tak to bude, dá se říct, vaším osudem. Má to tak být. Takže to nechte být, neskoumejte to, jestli to má být nebo nemá být, má to proběhnout. Je to vepsáno v vaší knize osudu, takže to nechte proběhnout, jak má být. Tak ještě vylosujeme runu pro pětky. A to je velmi zajímavé, tady nám vyšla runa osudu, stejně jako je to kolo osudu v tarotech. Takže je to něco,
v runách vlastně osud znamená, že je to něco, co, co ještě nemáme vědět, jak to dopadne. Je to vlastně v rukách božích, se dá říct. Takže nechme věci udít, nechat se udít tak, jak se stanou, a uvidíte ten váš záměr a cíl, za kterým se půjdete, tak se ho držte. Je to váš osud a pak to nechte to prostě být. Děj se vůle boží. Tak, ještě orákulum dáme. Do třetice. Pro pětky. Čaroděj. Jedná se o zdroj temné síly. Čaroděj představuje destruktivní aspekt lidské duše a sebestředné chování, které ostatním škodí. Symbolizuje nevědomé domněnky a představy, které živí pocit oddělení, konfliktu a nedostatku. Vlastně nám to chce říct, abyste se podívali i sami do sebe, do svých vlastních jako strachů uvnitř vás samotný. Prozkoumejte vlastně sami sebe, proč třeba byste se chtěli chovat, když to tak řeknu, špatně, nebo chtěli byste v uvozovkách páchat nějaký zlo nebo někomu škodit. Takže vlastně ten čaroděj vám říká, abyste se nad tím zamysleli, proč to vlastně jako chcete dělat tady tu věc. Nezapomínejte vlastně na to, že vlastně máte tu podporu z hůry a že můžete požádat ty mocné síly, aby vlastně jste byli dobrým člověkem, a nezapomínejte na to, že jste dobrým a nepáchali jste nějaké škody. Takže to možná i pozor na to, za čím půjdete, aby to nebylo něco, čím byste někomu uškodili. To by se vám pak nemuselo dařit a mohlo by se vám to vymstít. Takže to ještě taková informace k tomu čaroději. Tak jo, jdeme na poslední výklad pro šestky. Tak a poslední výklad pro šestky. Jako minule jsem si hodil šestku, takže i pro sebe si vyložím poselství na duben, co nás čeká a nemine. Tak. Navazuje z minule, tam vlastně mi končila karta 10 pentaklů, to znamená takového toho rodinného štěstí, domácí pohody nebo partnerství a s partnerou, partnerem jako v lásce samozřejmě. Takže to vlastně zase březen, duben se to překlápí, takže mě to navazuje. Jsem zvědav, jestli i vám, doufám, že ano. A co nás čeká dále? Odpočinek. Odpočinek, zastavení se. Je to takové zase, nás u těch šestek bude se to týkat, aby jsme si odpočinuli. Nebo zastavili se. Jo, ten domen tam vlastně je to o tom, že vlastně i nám to vyšlo v tom všeobecném výkladu, že tam bude zastavení se, zamyšlení se nad sebou samotnými. Takže to i může být i ta karta 4 mečů, zastavit se, odpočinout si fyzicky i psychicky. Takže to budeme mít na ten duben a máme to hezké, dostaneme se po tom odpočinku do harmonie a do zvládnutelné harmonie, že vlastně budeme zvládat více věcí najednou. Jo, mezi pracovním životem a osobním životem dojde k rovnováze, že se budeme cítit v harmonii jak v práci, tak doma. Jo, anebo i v jiných směrech ve vašem životě, když budete řešit dvě věci,
tak budete v harmonii v tom vašem, v těch vašich věcech, které budete řešit. Ale bude to samozřejmě po tom odpočinku, nebo až se odpočinete, tak budete zvládat více věcí. To je moc hezké. Budete v rovnováze a vyvážení v té balanci, což tam vlastně vycházelo také, tahle karta v tom všeobecném výkladu na ten duben. Tak, půjdeme ještě na runy. Tak, runy na duben. Tam máme taky už runu, co jsme dneska měli. Oddanost a ochrana a také vlastně to runa toho, jak jsem říkal už dneska jednou, že na co vlastně šáhneme, tak to se nám bude dařit, takže bude se nám dařit vlastně v našich plánech, našich záměrech a podaří se nám, splní se nám vlastně ty naše záměry, za kterými si půjdeme v tom, což je moc hezké, takže duben pro šestky v nějakých nových začátcích a záměrech bude šťastný. Tak, pojďme na orákulum, co tam máme. Tak. Dar. Dar je to, co nabízíš životu nezávazně, aniž něco očekáváš zpět. Dát můžeš jen to, co je skutečně tvé. Úsměv, gesto, povzbuzení, jemný dotek a laskavé slovo. Není to tak, že druhým dáváš, co už nechceš, jako svetr, který ti už nepadne. Dáváš to, co je nejcennější, tvá autentická láska a ryzí pocity. Tak to si myslím, že tahle karta mluví úplně za své. Oddejte se vaší přirozenosti a tu předejte druhým vlastně v tom měsíci dubnu. To si myslím, že hezky tady navazuje, že jsme takový laskavý osobnosti, rozdáváme se pro druhé, ale je taky potřeba se nad tím jako zastavit a odpočinout si a zase nabrat sílu v tom koutě, aby jsme právě zase mohli být pro ty druhý svítivý a zářit pro druhé. Nějakým právě úsměvem nebo nějakým dobrým skutkem, že někomu pomůžete, nějakým skutkem pomůžete někomu na ulici nebo pomůžete babičce vystoupit z tramvaje a další podobné věci tohoto směru. Takže buďte přirození, buďte sami sebou, nám říká karta toho daru. Takže máme to hezké na ten duben pro šestky. Takže jo, takže takhle to máme kompletně všechno, všech šest čísel z kostky a výklad je u konce. Tak dnešní výklad máme u konce, doufám, že se vám poselství pro duben velmi líbilo a ještě bych vám také chtěl poděkovat za minulé reakce, které mě velmi potěšily a věřím, že i příště si opět výklad společně užijeme.